Takže lidičky. Jsme akorát tady na místečinu. Technický hřbitov. Jdeme se tam podívat. Když to tam. Samčino. Pak koukej na stav baterky, když ti skáče. No taky nech zasvíť tam baterku. Yes. Je tady zima? Přijdeme zatím. Nějak se mi vybíjí laser, no, vidíš? Slábne, vole. Ty mám měl takovou dobrou baterku a on si ji vzal švagr, vole. Kam? Do Anglie si ji odvez, že jo, zpátky. Jo, tady už jsou nějaký ty. Hrobečky. Tam už tam byla cestička. Ty úplně mi přijde, jak kdyby jsme byli daleko, protože ta brána je hned tamhle. Že jo. Co si myslíš o tom místě? Tak jakože žádnou změnu teploty zatím necítím nebo nic takového. Ale slyšel jsem, že tady lidi mají prostě pocit, jako kdyby je někdo škrtil. Tak se mají hele, jestli to ucítíme, tak jdeme pryč, jo? OK. Řekni si okoliv, co si myslíš. Lepší, když jsme vzali baterku, no. Větší. Právě. Příště. Já ani nevím, jak je to je reálně jako velký. Do Osprey. Má to skoro 3000 metrů čtverečních. 3000. Možná víc. Ani nevím, kde je ta kaple, vole. Tam nepůjdeme 100% Maty. Ne, to ne. Abychom se pak u ní ale neobjevili právě náhodou. Tady klacky byla asi od psů. Bušvejka. Já tady nějaký rozcestí, ne? To tam nepůjdeme, voláme. Si když nemáš baterku, tak nevíš nic. To je v píči, no. Kam tam teda? No, půjdeme tam a pomalu. Jaký z toho máš pocit, jako? Ty vole... Nevím, jestli to byla pavučina, nebo jsem cítil nějaký zvláštní tlak Ne, na to byl hlavu. pavučina. Já jsem taky prošel teď pavučinou. Tak dobrý. To je jako v pohodě, vole. Všichni nevím, kam prostě jdem, že jo. Prostě jdeme rovně, vole, kam vidíme. Kam dohlídneme. Zatím v pohodě. Nechci se podívat třeba k těm náhrobkům potom. Ne, nechci je neuctit, nechci je zneuctit, jsou to chudáci za mě. No, tak to je jasný. Ať odpočívají v pokoji. Všichni. Baterka zatím stejná. Jo? Ukáž. Když jsme sem vcházeli, měl jsem 41. Takže to sedí. Je, dobře. Takže zatím telefon v pohodě. A tady je nějaká další brána. Tam nejdem. Ne, dál bych nešel. Sorry. Za mě. Nechci si ji podívat jakoby k ní jenom. Já si prdel. Ty debil, já jsem se postrám, ale Neboj, vole, dobrý. ty jsi kreten, pane bože. Ty co kracka, vole. Ty vole, píči, počkej. Kousuješ oči.
Tam nejdem, to je neúctivý za mě. Ale já bych se asi vrátil jako za mě. Chci se vrátit? Hmm. Tak jdem. Necítím moc se dobře tady za mě. Taková nejistota. Je to tady tichý za mě. Až moc. To bylo děsivé tichý. Jenom broučky, va. A když jste přišli vy, No, v 7 lidech, jak jste si jako cítili? jsem pocit, jako, že jde někdo s náma normálně. To je hezký, Matyáši. To je paučina. Chce to. No kámo, vzhledem k tomu, že snad vlastně až na mě byli všichni jako ožralí a vyhulení, tak to bylo taky, že se z toho spíš dělali jako prdel. To jsou šílenci. Ty vůbec nevím kam jdem. Rovně, tam Matyáši, koukej, vidíš? Však mám tu baterku, co? To ono, ty vole. Laserovou. Jo, tady bylo to dost cestí. Kdybychom měli tu velkou baterku, co má skoro 7000 mAh, ta velká, co má dokonce chladič. Yes. Ta velká za To 10. tady uděláme den normálně. Světlo. Crazy. Já myslím, že nám to jako stačí a pojedeme asi do zdi. Na chvilku. OK. Za mě je to jako mega strašidelný a v životě bych asi sem nešel, nechápu ty lidi, co sem chodí sami. Jako sám bych jsem taky rozhodně nešel. Ta brána prostě už přestala zlo. Každopádně se tady konaly satanistický rituály v 80kách. Je tady pohřbených hodně vrahů. Jakože sériové, který prostě byli jako blázni. Třeba Havlíček, který prostě zabil nějakou prostitutku, rozčtvrtil jí a naházal jí do kufru, jako. To jsem viděl u policie, když jsem šel. Jo? Jako v muzeu. Yes. To bude asi ono. Takhle. Když nastoupil jsem do léčení, tak jako řekl, že to bylo Jo, zavřít ty vrátky, no, rovnou, Jo, pravda. si můžeš. Když jsem nastoupil do léčení, tak jako chvilku potom, co tady byl, asi měsíc, tak řekl, jako, že to udělal on. Ale nikdy nebyly žádný důkazy, takže je to jedna z nejzáhadnějších jako vražd vůbec jako v Česku. V historii České republiky. A jako crazy, ty vole. Jednu dobu prostě, ty vole, třeba v roce 1930 to bylo fakt jako největší psychiatrická léčebna jako v celé Evropě, ty vole. Masakr. Ani nevím, kolik je tady těl teda pohřbených. No to se prostě neví ještě, nej to To se potvrzené. neví, no. Že házeli do jednoho hrubu třeba ve 3 lidech. Jako. Jo, ty vole. Když jsme tady byli, tak ona tady je nějaký dům, nebo co to je? To je chata prý a tam jsou ty psí, že, a kočičí, že. No a ty vlastně viděl normálně jako se svítit. No tam bydvají Co to lidi je? nějaký. No a to si na závěr videa, nějaký pocit z toho máš. No docela v pohodě, jako já jsem paradoxně měl větší strach, když jsem tady byl necelý 2 roky zpátky. S kým? S Alexou, s Valentínem, kámo. Pak tady byl Vítek, Lukáš, teďka nevím, myslím Makaj. Ještě nějak, jo, Denisa tady byla s náma. Jako od Alexe? Jo. Fakt. Ona byla v autě jako s Vítkem, protože byli posraný. Takže tak. Každopádně se cítím jako docela v klidu, ty vole. Nebo tam jsem se cítil jako v klidu. Já jsem si tam cítil teda nejistě. No a ty vole, to jsme ani nešli k žádným těm náhrobkům, že jo, se podívat nebo něco. Tak je to neúctivé, jako někomu šlapat na hrob. Dík. Jo, tak jako Odpočívá v pokoji. Před ten kámen a třeba se podívat jako. A mega mušky tady jsou. Je
Je tady hodně mušek, no to jde na to světlo, že jo. Fuj, dobrý, to je motorka jenom. No, motorka. Tam To je jsem- docela rušno od silnice právě. No. Každopádně asi jako Mizíme. mizíme, no. Čago, nikdy jsme tady nebyli. Čágo. Mrtví byli